Vás vítám u dalšího videa a dneska tohleto bohužel budu točit sám. Někoho to slyším? Ježiš, to je náš milovaný Fabio 320! Tak vás zdravíme u tohle ranního vlogu a to bude bazén. Ano, přesně tak. Už se těšíme. A je ledový, úplně modrý. Úplně ledový. Ta voda tam je od včerejška. Tak, jako... Máme to ještě jednu. A máme tady moji sestričku, Elenečku. Ukážu vám ji. Ňučo, pojď tam do kamery. Takže, ještě tady je moje milovaná maminka. Dobrý. Ježíš, běž dom. Tak, tady máme i telefon a už ho nevrátím. Ukaži mi ten telefon okamžitě, jasně ho. Se dovoluj. Tak jo, jsem to šli. Máme se po nějaký effort, že prý s námi. No tak. Jo, tak můžete se potom těšit na tenhle bazének. Máme si na placáka, ne? Jo. S těma. Jo. Tak. Doufám, že jste lidi si se mnou plácli, jinak už dál nic nebude. Tak jo. Tak ne. Nic. Tak, kdy ten bazén začne? 2 hodiny. No tak, za hodinu. Asi za 2. Nevím. Tak nic, já už bych to tady asi ukončil, nevím, co tady mám dělat. A nic, zatím čau.